Po stopách vltavských plavců, tradiční akci skupiny veslařů, organizuje už několik let Radek Šťovíček z Českého Krumlova. Propagátor tradičního, ale i zaniklého řemesla voroplavby, natchnul pro tuto myšlenku své veslařské přátele a ukazuje veřejnosti, jak strastiplné cesty po Vltavě a pak dále museli překonávat vltavští plavci, kteří plavili dřevo předtím, než vznikla vltavská přehradní kaskáda. Letos se Radek Šťovíček rozhodl na skifu doplout až do téměř 1000 kilometrů vzdáleného německého Hamburku. Z původně očekávaného teplejšího jarního počasí se příroda nakonec sama rozhodla vyzkoušet skupinu vltavských plavců zimními teplotami kolem nuly a sněžením. Veslařů jsme se na jejich cestě zeptali, jak strastiplnou cestu zvládají. Plavba výjimečná. Výjimečná svojí vzdáleností, ale hlavně výjimečná počasím, který plavce veslaře doprovází. Ten termín byl cílený k tomu, abychom připomněli 120. výročí založení spolku Vltavan v Půlkarci, to znamená na 1. duben. A jak je vidět, tak april se s námi skutečně zahrál a to aprílové počasí se projevuje ve všech směrech a zkoušíme podmínky, které by asi málo který veslař chtěl zažívat, to znamená sníh, protivý to studený. Já to snáším dobře, oni se možná kluci flákali. Konkrétně odlik nás teda pořádně, ale pořádně škodí. Když jsem to takhle řekla, tak možná mi zítra ujedou. Zvládnout se to dá, bylo to takový jiný, ale bylo to hezký. Já si myslím, že kdyby tedy udělali tyhle obrázek s těmi rukami mý kolegové, kteří třeba už dneska jsou v teple domova, tak by asi bylo vidět o hodně hůře zdevastované ruce, dlaně, než mám já. Já mám to štěstí, že mi se nedělali puchyře a že z těch stvrdlé mozoly, pod nimi si někdy ty puchyře nalejvají, tak já tenhle problém nemám. Jsou na moje ruce, které i přes rukavice prostě dostaly hrozně zabrat. Co se týče nálady v tom týmu, který vesluje, tak jsme naladěni dobře a myslím si, že ta nálada neupadne. Že možná bude gradovat. A bude gradovat určitě, jak se budeme blížit k cíli. Na jednu stranu bylo líto, že s nima už nepokračuju dál po vodě. Na druhou stranu jsem si myslel, že jak si teď porazím v tom autě. A zjistil jsem, že ta podpora z toho břehu je taky poměrně docela náročná záležitost a byl jsem rád, že jsem všechny ty místa, kde jsme se domluvili, kde na kluky počkám, nebo na tu naši partu, takže tam máme jednu dámu, kde na ně budu čekat a kde jim připravím nějaké občerstvení a kde budeme překládat lodě, takže jsem všechno stíhal tak. Takže jsem se vůbec nenudil a trošku teda v tom autě jsem se občas zahřál, ale jinak jsem taky stál na břehu a čekal. Taky mi byla zima, ale samozřejmě asi milejší mi bylo, kdybych s nima mohl jít pořád po té vodě. My jsme předtím hodně se dívali na předpovědi, takže jsme nějak podle toho si naplnili oblečení a v průběhu jsme samozřejmě to počasí stále sledovali, takže nějak tak jsme vždycky odhadovali, aby nám při veslování bylo tak akorát ani ne zima, ani ne horko, takže nějak tak jsme to odhadovali a celkem to vycházelo dobře. Jo. Když se zastaví, tak pak je zima samozřejmě. Jo. Když jsme měli přestávku někde, tak to byly okamžiky, že byla zima. Přijímám ty věci, jak přijdou. Já hlavně celý rok cvičím venku, takže já jsem na to tak nějak jako zvyklá. No samozřejmě to by byla radši, kdyby svítilo sluníčko. Je to něco trošku jiného, než na co jsem třeba byl zvyklý, když jsem závodil tady ty vlastně naše plavby už nejsou vyloženě o sportovním výkonu, ale je to o tom, že to už má nějaký trošku jakoby jiný význam a že třeba je tam potřeba i nějaká vůle
mnohem třeba jako větší než při tom závodním veslování, ale na druhou stranu zase jako je u toho možná trošku i víc zábavy. Nic nás až tolik netlačí, jako když to člověk dělá opravdu profesionálně. A ty tradice, k tomu mě vlastně hodně přivedl Mradek a je to jakoby hrozně fajn vlastně jít do hloubky tady těch věcí, které zatím jsou, to znamená to vorařství a plavectví. A vlastně ta stará řeka a to, co se vlastně okolo té staré řeky dělo, kolik to živilo lidí a že vlastně tady, že to tady vypadalo úplně jinak než dneska, tak to všechno mi je takový jakoby blízký a zajímá mě to. Takovýhle veslování je o radosti, jako nemyslím teda úplně v tomhletom počasí, ale to, že člověk není to trénink, je to prostě jízda a ten, kdo se najde tu lásku k tomu pohybu vlastnímu, tak prostě určitě, no. A myslím si, že těch ženských i takových těch rekreačních teďka hodně přibývá. Takže tak jenom takovýhle poježdění, jakože to není o tom závodění, nebo takže určitě, no. Jo, tak je to hezká tradice. Já jsem Radka v podstatě poznal přes Vládu Milotu v Krumlově. My spolu jezdíme krumlovský vorácký maraton. A vzhledem k tomu, že jsme oba veslaři, tak byl jenom krůček tomu se zapojit do tady té tradice po stopách vltavských plavců. A je to hezký. Jako dneska zrovna nebylo úplně optimální počasí, ale i tak to bylo krásný. Už je to asi třetím, čtvrtým rokem, co s Radkem putujeme po českých řekách a snažíme se veslování zpropagovat i mezi veřejností, mezi lidma, který by nikdy nenapadlo, že by si tenhle sport mohl vyzkoušet. Takže je to hezká věc, protože máme na to zpětnou vazbu. Spousta lidí veslovat začalo, nebo si to vyzkoušela u Vaška na Lipně. Sport se jim líbí a spojuje to vlastně hezky ten odkaz na tu tradici Radkovýho biznisu, což je vodoplavba, všechno, co je okolo vody, tak je fajn. Spíš jsem si myslel, že to veslování prostě jsem se už užil až a že se budu věnout úplně jiným věcem, ale stále se k němu vracím a asi to prostě tak má být. Jo. Vlastně tím veslařem jsem od nějakých 13 let a prožil jsem kolem toho veslování opravdu jakoby hodně dlouhou dobu a prostě asi k tomu jako pořád k tomu veslování patřím a budu patřit. Takže mě to neustále provází dál a dál, ale tohle je taková, řekl bych, jakoby hodně příjemná záležitost. Je to pro mě výzva, jestli v podstatě tady opravdu existuje potenciál uvíst veslování nezávodní do formy, který osloví prostě právě širokou veřejnost a najdou si cestu k vodě, najdou si cestu k hezkému sportu, který v podstatě může být pouze o nějaký pohybové aktivitě, kdy si člověk protáhne celé tělo, všechny hlavní pohybové skupiny a přesvědčí se, že veslování je asi jeden z nejpřirozenějších pohybů i díky tomu, že člověk v přírodě je v kontaktu s vodou, s hezkým okolím, tak je to fajn strávený čas a zatím se to vypadá daří. Je to především díky Radkovi, vytvořili jsme tady že bych hezkou partu a je to takový pěkný setkání se známými lidmi a když to spojíme s ním veslováním, tak je to vždycky fajn čas takto strávený. Je to obohacující, je to svým způsobem taková nová dimenze a vlastně tady to veslování na těch lodičkách, na kterých my se tady pohybujeme, o kterých v podstatě všechny tyhle ty akce se točí, tak je to jako kdyby si člověk, který závodil u nás v silničním kole, najednou se objevily horský kola. Úplně vlastně si myslím, že nová disciplína, nový sport, nový pohyb, spousta veslařů nad tím tvarem té lodi, tak se tomu pousměje, že je široká, že prostě vypadá robustně, ale přitom ten pohyb toho veslařského tempa je úplně stejný jako v závodní lodi a užijí se na tom lidi úplně zase jenom zábavu. Ta loď je obratnější a nabízí lepší kontakt právě s tím okolím, s přírodou. No, se skifem
jelikož je to párový veslování, kde já už dlouho za párovým veslama nejezdím, vlastně naposledy v žákách, a od té doby to bylo velmi sporadicky. Takže s tím dneska mám velký problém a projevuje se to díky nepárovému veslování, takže za to jedno veslo tahám víc než za druhý. Ten tým je uzavřen a jsem způsobem ti, co začínali třeba plavbu na půlkarci, tak se do finále před Hamburkem vrátí. Takže tam záleží na tom, jestli ještě třeba bude chtít někdo přistoupit, protože loď volná vlastně v Německu je, ale pravdě řečeno, málo kdo z veslařů by chtěl asi obětovat volný čas do takového počasí. My jsme se s Radkem původně domlouvali, že se zúčastníme v podstatě tak jako symbolicky, ho doprovodíme první den. On si první den vyložil, že pojedeme z Purkarce do Prahy, takže se z toho stali 4 dny. A pak jsem mu říkal, že bych se, když tak zastavil ještě třeba jako nějak na nějakou jednu, dvě etapu na konci. Z toho Radek chtěl udělat 5 etap, nakonec jsme se dohodli na 3, takže ještě s dalším kamarádem veslařem pojedeme poslední 3 etapy do Hamburku s Radkem, takže symbolicky to s ním tak jako trošku otevíráme a budeme to zároveň zavírat. No, že jim přeju spoustu štěstí, aby to dotáhli do konce a že jsou super. Popřál bych hlavně Radkovi, aby tam dojel. Rozhodně bych jim popřál lepší počasí, než s čím se musí potýkat do teďka, a popřál bych si i sobě, aby nám moje etapy na Labi, který se právě chystají, tak aby se tohle taky naplnilo a přestalo nám sněžit a mrznout. Takže to by bylo určitě hezký. Ta plavba podporuje vlastně veřejnou sbírku, z níž ty prostředky, které se vyberou, budou použity pro dům pro seniory v Bechyni. Mimochodem, na té naší plavbě dům seniorů v Bechyni nás pozdravil v Týně nad Vltavou. Bylo to velice dojemné, příjemné pozdravení a tímto umocnilo to, že budeme se snažit, abychom tu sbírku ještě více podpořili, takže kdyby někdo z těch diváků chtěl poslat nějaké finanční prostředky, tak na webových stránkách voroplava.cz/aktualita jsou podmínky, jak může třeba někdo přispět.